Takže já zdravím všechny diváky u dalšího videa. Dneska to bude první díl ze série adventních speciálů. To znamená, že každou adventní neděli vyjde nové a doufám, že i zajímavé video. A v dnešním prvním dílu si postavíme minibus z Lega. Tak pojďme na to. Takže dávám sem ještě seznam kostiček a co bych tomu tak dodal. Základem je tento podvozek a když se na to mrkneme trošku podrobněji, jestli to zaostří, tak si možná všimnete, že je složen z dvou vrstev takovýchto kostiček s tou malou výškou, těch hodně plochých. A je jedno, jaké tam dáte a jaké budou barevné kombinace. Hlavní, aby to drželo takhle pohromadě. Mohli jste si s tím vzít do ruky, nebo to takhle, jo? A ideálně by bylo dobré, kdyby to i takhle z 10 cm, když to spadne, tak aby se to nerozpadlo. Délka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 puntíčku. Takže délka 11 puntíčku a my se teď vrhneme na karosérii. Takže tady bude přední část a my si na tu přední část dáme samozřejmě přední světla, to dává smysl. Přední světla jsou taky na vás, jako jestli budou kulatá, nebo se dělají i hranatá. Jo. Tady máme kousek, který má ty světla, vidíte? Ty základní přední má hranatá. A tenhle ten je starší a ten má ještě kulatá, ale ty už se dnes nevyrábí, takže asi budete muset použít ty hranaté světlomety. A takhle to tam dáte. Co uděláme teď, hele? Teď si to takhle pootočíme z boku a dáme si sem tak. Takhle si sem jednoduše dáme jedno okno. Pod to takhle na červenou dvojcaplíkovou kostičku si dáme takhle klasické Lego okno, jo? A takhle je to lepší záběr a potom si sem dáme tyhle ty vrata. Jo, dělá se to i jako okno, můžete si do toho dát výplň jako okenice. A já to tady mám jako vrata. Bohužel je v tomhle nepěkným fialovým, jsou takový fialový, ale myslím si, že se snad dělají i jiný. A potom vlastně ze zadu, tak by bylo dobré, a to jsem ještě nezmínil, že by bylo dobré, aby to mělo jako tak si zvolit na začátku tři takové hlavní barvy, jo? Já mám třeba hlavní barvu, úplně nejhlavnější, jak vidíte, mám žlutou, protože žlutých kostiček je hodně. A jako takovou vedlejší barvu budu používat hlavně červenou a pak už to červenou a ještě zelenou. Ta bude hlavně na střeše a jako různé odstíny červené. Tak, tady už to máme hotové, vlastně celou boční stranu. A ještě teď bude zadní část, to samé jako vepředu, akorát samozřejmě zadní světla. Obrysová, obrysová a blinkery. No. A to si tam tak normálně dáme, to samé, prostě akorát zadní světla, barevné kombinace, to je všechno na vás, to ale to snad chápete. Tady si dáme zase další okno, takhle doprostřed. A tady je důležité, aby mělo tohle nahoře, protože to jsou jako vrchní brzdová světla. Jo, tohle jsou vrchní brzdová světla. Takže takhle to máme teď zezadu. A teď jdeme na boční část.
A na té boční části, tak si sem dáme, já si sem dám tyhle ty fialové. Ono tady to přijde, tady to ty Lego barvičky dělá takový jiný na tom sluníčku, tady to vypadá jako modrá. Ale to vidím, tyjo. Zajímavý odstíny to dělá. To se musí nechat. Takže máme tady okna. Přední ideálně tato. Tady by bylo dobré nedávat žádná jiná. Tak to jsem moc rád, že máme celou karoserii. A teď už nám, milí diváci, zbývá pouze jen a to pouze dát střechu. Takže poté ještě na střechu umístíme samozřejmě různé tady chladiče, klimatizace a tak dále. Hezky to dáme. Tak. Ještě sem si můžeme něco dát. No. Třeba nějakou klimatizaci. Jo. Já teď zrovna nemám na to kostičku, ale tady třeba. A pak už bývají jenom kola. Takže já je tady nasadím, pak vám samozřejmě řeknu, kam jsem je nasadil. Takže dáme si to jedno, si dáme. Tak. Jedno kolo sem. Tak. A další kola. Kde je máme? Tady je máme. My si dáme sem, takže si dáme kola vlastně tady semka za tyto, těsně před ty dveře, a tady si dáme těsně před tyhle, před tenhle sloup. Takže jo, máme to postavené, budu rád, když mi pošlete své výtvory. Jo, posílejte na e-mailovou adresu, která je uvedena v popisku. Já vám teď řeknu, ale kdo by zapomněl, tak to máš v popisku. ot.tv.cz@email.cz. Takže to je e-mailová adresa, kam to můžete poslat. A plánuju, že na čtvrtou adventní neděli bych udělal speciální díl, kde bych pustil vlastně ty vaše výtvory. Takže tak, já doufám, že se vám video líbilo. A příště v dalším adventním speciálu se podíváme, jak si postavíme mini auto z Lega. Takže dneska jsme stavili minibus a příště si postavíme mini auto. Mějte se fajn, dejte odběr a na viděnou.